Za dávných časů od čtvrtého, 5. či 6. století prohlašovali křesťanští misionáři židům. Nesmíte žít mezi námi jako židé. Naproti tomu světští vládci, kteří je v pozdním středověku vystřídali, rozhodli. Nesmíte žít mezi námi. A konečně nacisté určili, nesmíte žít. Každý totalitní režim nutně potřebuje nepřítele. Hitlerovští vládci stavili na pranýř plutokraty, Demokraty, marxisty, ze Ve své teorii rozeznávající nadřazené a podřadné rasy považovali však za největší zhoubu třetí říše, německého národa a konec konců všeho lidstva Židy. Nenávisný vztah vůči Židům, opovrhování jimi, okupování, ba dokonce vyvražďování celých židovských komunit, nebylo však ani vynálezem, ani výsadou německých nacistů. Kořeny antisemitismu sahají do starověku. V 19. století vznikl moderní antisemitismus. Na podkladě pseudovědeckých rasistických teorií jejich hlasatelé byly například Diering, Chamberlain, Gobino, Renon a další. V hitlerovském Německu převzali, rozšířili a zdokonalili toto smutné dědictví pánové Streicher a Rosenberg. A ovšem především sám Adolf Hitler. V roce 1935 a zavedli nacisté v Německu tzv. Norimberské zákony, které vyřadili tamní židy z řížského a národního společenství se všemi okamžitými i pozdějšími fatálními důsledky. Když hitlerovci za druhé světové války okupovali většinu Evropy, rozhodli se uplatnit protižidovské praktiky na všechny ovládané země. Protižidovská opatření, nálady a tendence byly u nás v jisté formě zjevné již za časů druhé republiky koncem roku 1938 a začátkem roku příštího. Po březnové okupaci českých zemí v roce 1939 Hitlerovci sami rozvinuli svou persekuční protižidovskou politiku. Jejich koncepce byla promyšlená, lestivá a účinná. Diskriminační zákony a omezující nařízení Byly uváděny do praxe postupně. Nejprve zakázali Židům podnikat a provozovat veřejnoprávní služby, pak navštěvovat divadla, biografy, kavárny, restaurace i ostatní společenské podniky a místnosti. Poté přistoupili ke konfiskaci telefonů a rozhlasových přijímačů. Na to začali zabavovat židovská peněžní a valutová konta a přikázali odevzdat šperky a starožitné cenosti. Vyloučili židy ze železniční dopravy. V hromadné městské přepravě směli používat pouze vyhražené části vozů. Nesměli pobývat v parcích, na nábřežích ani v jiných atraktivních městských oblastech. Po 20. hodině nesměli na ulici vůbec. Museli se stěhovat z vlastních bytů do bytů společných, a to opět jen ve vykázaných čtvrtích. Potravinové lístky označené písmenem J měly zkrácené příděly, a židé si nákupy směli obstarávat jen v přesně určených hodinách. Byli vyloučeni z veřejných i soukromých škol. Posléze v září 1941 jim hitlerovci přikázali nosit na levé straně svrchního oděvu viditelnou žlutou Davidovu hvězdu s nápisem Jude. Veškeré tyto zlovolné zákazy a příkazy sice nadělali i z českých židů občany, či přesněji řečeno bytosti, druhého, třetího řádu, Nicméně nebyly ještě bezprostředně životu nebezpečné. Na podzim roku 1941 zahájili nacisté v protektorátě druhou zásadní fázi svého plánu směřujícího k fyzické likvidaci Židů, k deportačním transportům. V této souvislosti je nutno zdůraznit, že nejenom se Židy, ale i s celým českým národem měli hitlerovci zločinné záměry, včetně plánů na germanizaci či vysídlení na východ. Pro nacistické vládce v protektorátě Neuráta, Franka a hlavně Heydricha bylo však prozatím hlavním úkolem udržet v zemi klid a pracovní prostředí a germanizační praxi prováděli pouze postupně. V březnu 1941 odsunul Hitler definitivní rozhodnutí o osudu českého obyvatelstva až na dobu povítězné válce. Židů se ovšem žádné odklady netýkaly. První transport českých a současně evropských židů se uskutečnil již v říjnu 1939 do pracovního tábora v Nisku. Pak až v říjnu 1941 začaly odjíždět transporty do Lodže a Minska. Od konce listopadu směřovaly deportace už do Terezína. Toto město určili nacisté za účasti Adolfa Eichmana a Reinharda Heydricha za nejvhodnější soustředovací tábor za ghetto pro české židy. Život v terezínském getu se nedal srovnávat se živořením lidí v Lodži či ve Varšavě. Koncentrační tábor v Dachau se lišil od Mauthausenu, osvětinský kmenový tábor byl cosi jiného než jeho pobočka v Birkenau. O Treblince, Sobiboru a Majdanku ani nemluvě. Tato úvaha se nemůže zabývat všemi stanicemi konečného řešení židovského problému, jak je pro své české poddané naplánovali a realizovali nacisté. Omezme se proto na dva významné deportační objekty pro české židy. Na Terezínské ghetto a na tzv. rodinný tábor v Osvětími Birkenau. Terezín byl v 18. století založen císařem Josefem II. jako pevnostní posádkové město. Obehnáno hradbami a s množstvím kasárenských budov se v skutku nacistům velmi dobře hodilo na místo soustředění nejprve českých a posléze i německých, rakouských, holandských a dánských Židů. Název getto pro tento i další nacistické objekty se odvodil od středověkého termínu, jímž byly označovány uzavřené městské části i osady, v nichž po generace nuceně žila židovská komunita. Čas od času byly postihovány pogromy, žhářstvím i jinými násilnostmi. V celku však měly trvalý charakter. Naproti tomu se z Terezína původní obyvatelé museli například z Němců postupně vystěhovat a teprve poté se město stalo výlučným židovským sídlištěm. I geta ve Varšavě a Lodži nacisté uměle vytvořili a židy sem z větší části násilně přemístili. Všechna pak byla jakousi přestupní stanicí pro konečnou likvidaci jejich osazenstva. Z odborného výzkumu, studií a přednášek vyplývá, že Němci určili pro terezínské ghetto trojí poslání mělo být předně prozatímním transitním střediskem, avšak i místem decimace židovského obyvatelstva. Za třetí, paradoxně, mělo sloužit nacistům k propagandistickým účelům a k falešnému alibi pro některé zahraniční organizace. Tato trojí poslání se často prolínala, jindy nabývalo jedno převahy nad druhými. Terezínské ghetto mělo vlastní samozprávu, takzvanou Židovskou radu starších, s omezenou pravomocí. V čele stály postupně tři muži. Doktor Edelstein, doktor Epstein a doktor Mirmilstein. Přežil pouze poslední. Působila zde i neuzbrojená pořádková policie zvaná Ghetto Wache. Strážní dozorčí službu obstrávali protektorátní četníci. Všichni přirozeně spadali pod německé velení a jurisdikci s příslušníky SS a Sicherheitsdienstu, však osazenstvo geta přicházelo do styku jen výjimečně. Vězňové směli nosit civilní oděv, viditelně označený pouze onou Davidovou hvězdou. Pracovní povinnost tu byla spíše symbolická. Neexistovala zde žádná vražedná pracovní komanda, jak byla obvyklá ve většině koncentračních táborů. Životní podmínky v Terezíně byly rozdílné. Nejvíce trpěli a také umírali staří a nemocní lidé, zejména ti, kteří neměli rodinné zázemí v getě ani známé či přátele za jeho hradbami. Od nějž by čas od času, jak bylo povoleno, mohli obdržet potravinové zásilky. Ubytovací poměry, zvláště v době, kdy město bylo přeplněno, byly zoufalé. Vždyť například v roce 1942 se zde tísnilo 50 až 60 tisíc lidí. Domy byly naplněny od spodu až na půdu. Hygienické podmínky úměrné situaci. Šířily se infekční nemoci, chyběly léky, kapacita nemocničních prostor byla mizivá. Rovněž jídla byl nedostatek a hladem strádali opět především staří a opuštění vězni. Samozpráva neměla dost prostředků ani možností, aby usnadnila život všem Terezínským věznům. Její snahou proto bylo udržet při síle alespoň ty, kteří měli největší šanci přežít, pokud by ovšem zůstali v Terezíně, to je z děti, mládež, mladé, zdravé a nadějné lidi. Mnozí si časem sami dokázali zlepšit svou existenční úroveň. Pro děti a mládež zřídila samozpráva zvláštní domovy, takzvané hajmy. V nich španovaly snesitelnější podmínky. V domovech se vychovatelé snažili rovněž realizovat tajnou školní výchovu a i jinými prostředky pěstovat a zvyšovat občanskou i etickou úroveň svých svěřenců. Za pozoruhodný fenomén v terezínském getu nutno pokládat Kulturní činnost. Hitlerovci trpěná a samozprávou podporovaná koncertní, pěvecká, dramatická i výtvarná tvorba se rozrostla do rozměrů v poměre Hitlerovských deportačních zařízení v celé Evropě naprosto nesrovnatelných. Byl to jev, jimž se zabývalo již mnoho studií. Považujeme proto za důležité připomenout pouze, že různorodá interpretační i původní umělecká díla uváděná v Terezíně, byti v primitivních podmínkách, svědčila o pevné vazbě českých, ale i německých a rakouských židů s jejich národními společenstvím, o jejich znalostech a schopnostech čerpat z národního i světového kulturního bohatství. Tato činnost byla rovněž důkazem, že židé i v zajetí, v jen trochu příhodnějším prostředí, se snažili i uměli žít relativně civilizovaným, důstojným způsobem. V terezínském getu však vůbec nebyly podmínky pro jakýkoliv ozbrojený odpor vůči okupantům a věznitelům. Mnohem účinnějším a účelnějším způsobem odboje bylo udržovat morálku osazenstva, bojovat proti nebezpečným stavům deprese, rezignace či dokonce zoufalství z nekončícího a nekonečného věznění. Všechny tyto akce pomáhaly překonávat tíži a smutek všedního dne a vlévat do mysli účinkujících i posluchačů naději, že nakonec přece jen dobrá věc se podaří a že na natroská geta budeme se smát. Skutečná hrůza terezínského getta to byly transporty, neznámo kam, které čas od času nařizovaly hitlerovské úřady. Transporty čítající někdy několik desítek, jindy několik tisíc lidí. Cílovými stanicemi deportací z terezínského getta byla nejrůznější místa na východě. Riga, Lublin, Minsk, Varšava, Sobibor, Treblinka a jiné. Od podzimu 1942 Směřovala většina těchto transportů do Birkenau, do vyhlazovacího tábora poblíž Osvětimy. Lidé povolení v Terezíně k evakuaci byli napěchováni do dobytčích vagónů. Po mnohahodinové, možná až dvoudenní jízdě, bez možnosti osobní hygieny, byli ti, kteří zůstali naživu, i když vyčerpaní, poloudušení, žízniví a hladoví, vyloženi v prostoru Osvětímského komplexu. Tam, pokud celý transport nešel rovnou do plynu, prošli takzvanou selekcí, což znamenalo, že SSáčtí důstojníci přímo na rampě vybírali pokynem ruky ty, jež považovali za ještě práce schopné a oddělovali je od často až 90% většiny ostatních. Starých, slabých, nemocných či jinak nevhodných osob, zejména ovšem od matek s dětmi. Tyto odsouzence čekala bezprostředně mučednická smrt v Birkenauských plynových komorách, zatímco o něm šťastnějším jedincům byl dopřán ještě čas, aby, buď na místě nebo v jiném táboře, přispěli svou prací hitlerovskému válečnému úsilí, dokud by i oni nezahynuli vysílením, nemocemi a hladem. Osazenstvo tábora v Birkenau bylo ubytováno v dřevěných blocích, v původních koňských stájích, určených pro účely německé armády. Denní příděl jídla, sestávající z misky polévky, Kousku chleba s margarínem či tenkým kolečkem salámu měl přirozeně za následek mučivý hlad, končící často i smrtí. Rovněž hygienické podmínky v táboře byly katastrofální. Společné latríny, voda buď netekla vůbec, nebo byla závadná a způsobovala tyfus. K této již dostatečně stresové situaci přistupovaly i ponižující každodenní apely, to je sčítání věznů, prováděné za jakéhokoliv počasí na otevřeném prostranství a trvající mnohdy i několik hodin, zvláště když se SSmani nemohli dopočítat stanoveného počtu. Vězňové, které sem deportovali z Terezína, byli na co šokováni neuvěřitelnou surovostí nejen většiny hitlerovských strážců, nýbrž i kápů a ostatních vězenských funkcionářů. Hrůzný dojem z táborového komplexu Birkenau znásobovali dominanty čtyř vysokých komínů krematorií, cihlových budov, v nich se skrývaly i plynové komory. Z komínů vysoko šlehaly plameny a šířil se černý, hustý dusivý dým. Tato smrtonosná zařízení pracovala na plné obrátky, zvláště v létě 1944, kdy do Birkenau přijížděly transporty maďarských židů. Tehdy nacisté spalovali mrtvé i v dlouhých jámách za tábory. V začátkem září 1943 přijel do Birkenau transport pěti českých židů z Terezína. K ohromení zkušených místních vězňů se tentokrát nekonal na železniční rampě obvyklá selekce. Nýbrž všechny nové přibylé převezli do jednoho táborového oddělení označeného B2B a společně je tam ubytovali. Muže, ženy i děti. Tento táborový úsek obdržel v podání vězňů i v literatuře název Rodinný tábor českých židů v osvětími Birkenau. Staří osvětímští vězňové se pokusili přijít této záhadě na kloup. Zjistili v ústřední kartotéce, že všichni židé z onoho zářijového transportu mají poznámku SB, tedy Zonderbehandlung, zvláštní zacházení a nadto šestiměsíční karanténní lhůtu. Protože Zonderbehandlung znamenalo v nacistické kryptomluvě smrt v plynové komoře, usuzovalo se, že má v tomto případě nastat po šesti měsících polovině prosince téhož roku přijelo z Terezíny dalších pět tisíc židů a právě tak jako předešlé i je odeslali bez selekce do objektu B2B. Jiným překvapivým faktem bylo, že v rodinném táboře panovaly o poznání lepší podmínky, než jak bylo až dosud zvykem. Vězně neostříhali do hola, mohli pracovat pouze na úpravě tábora a jeho cest. Představitel židovské mládeže, charizmatický Freddy Hirsch, Vymohl na německém velitelství zřízení zvláštního bloku pro děti. V němž směli přes den pobývat, dostávali i poněkud vydatnější stravu a co hlavního, mohli se pod vedením vychovatelů zaměstnávat buď hrami, nebo vážnější vzdělávací činností. I zde se podařilo rozvinout jisté formy kulturních aktivit. V prvních dnech března 1944, kdy uplynula stanovená karanténní doba, byli všichni účastníci zářijového transportu zbývalých z původního počtu už jen 3792, přemístěni do sousedního tábora. V noci z 8. na 9. března 1944 je všechny zavraždili v Birkenovských plynových komorách. Zachránila se, kromě několika dvojčat, předmětů pseudovědeckých experimentů doktora Mengeleho, pouze skupina pacientů v nemocničním bloku, protože nacisté předstírali, že celý transport odesílají do jakéhosi pracovního tábora. V Birkenauském rodinném táboře zůstali od března pouze příslušníci transportů z prosince 1943. Byl však jim původně přisouzen tentýž osud jako předešlým. V květnu 1944 přibylo k ním ještě dalších zhruba 7,5 tisíce židů z Terezína. Tentokrát je však už i německých, rakouských a holandských občanů. Všichni, kdož věděli o smrti zářijových, očekávali s obavami, co přinesou příští dny. Současně připravovali povstání, které se však nikdy neuskutečnilo. Mezinárodní politická i vojenská situace se tehdy totiž již výrazně měnila. Začátkem června 1944 došlo k invazi angloamerických vojsk v Normandii. Z východu se sovětská armáda přibližovala k hranicím Třetí říše. Nacisté si uvědomovali, že pro ně nadchází stav nejvyššího ohrožení a že by bylo lehkovážné plítvat životy vězňů otroků, jejíž pracovní sílu by mohli alespoň do určité míry účelně využít. K likvidaci osazenstva rodinného tábora v osvětě Birkenau Unblock proto v letě 1944 nedošlo. Nové hromadné vraždy se však hitlerovci přesto nezalekli. Vybrali sice několik tisíc mužů a žen a v skutku je odestali do jiných táborů na práci, ale zbylo většinu tvořenou asi sedmi tisíci starých, Nemocných, slabých, všeobecně tedy práce neschopných lidí, včetně matek a jejich dětí, ve dvou nocích 11. a 12. července 1944 zahubili v plynových komorách. Z počtu zavražděných osob bylo téměř 4 000 českých židů. Obě tyto masové vraždy spáchané na židech, jak v březnu, tak i v červenci 1944, jsou největšími hromadnými popravami československých občanů za nacistické okupace a druhé světové války. Konec rodinného tábora v osvětěmi Birkenau však neznamenal konec vraždění českých židů. V létě 1944 převezli Němci z loďského geta z bylé vězně do Birkenau. Byla mezi nimi i řada českých občanů. Několik tisících sem přibylo ještě na podzim téhož roku z Terezína. Většina loďských i terezínských zahynula po bezprostředních selekcích v plynu. Teprve v listopadu 1944 pod hrozbou blížící se rudé armády zastavili hitlerovci deportace do Birkenau a tamní krematoria i plynové komory vyhodili do vzduchu. Jenže ani zánikem továrny na smrt v Birkenau nekončilo utrpení a záhuba českých židů. Zima let 1944 až 1945 patřila k nejhorším za celou dobu války. Vězňové rozseti po různých pracovních a koncentračních táborech umírali v mrazu, hladem a vyčerpáním po stovkách a tisících. Pověstné pochody smrti v prvních měsících roku 1945 dílo zkázy ještě znásobily. Z celkového počtu více než 80 tisíc deportovaných židů z protektorátu Čechy a Morava se dočkalo osvobození zhruba 9 tisíc osob. To převážně v Terezínském getu. Židovské společenství, byť tolik zdecimované, se přesto nestalo vyhubeným národem či rasou, jak zamýšleli nacistické plány. Židé přežili třetí říši i její šílené genocidní tažení.